Takže čauky lidi, vítám vás u dalšího videjka. No a v dnešním videjku to bude Lipicána. Jak víte, tak spoustu lidí už tady, že ty Lipicány má nový. A teď jdu já vlastně nakupovat si toho Lipicána. Jsem to vlastně tady řekla. To je jedno, každopádně mám 955 star koňů, takže je využiju na to, abych si přesně tohohle toho koně koupila. Tím pádem si sundám z toho koně ten set. A taky si šetřím na ještě uzdečku tady k tomu setu. Tak jdeme si ho koupit. Já osobně nevím, jestli si mám koupit tohodle toho. nebo tohodle. Já prostě lidičky nevím, oni jsou nadherný všechny. Víte co, já si je takhle všechny prohlídnu. Tak a jdeme na to, jdeme se prohlídnout. Docela hezky vypadá tenhle, až na to, že má ty tečičky. Tohle taky je docela pěkný. Tak tady toho si koupím asi. Dobře, takže... Bude to holka, bude to... Wild Ember. To je docela dobrý. Right now. Tak a teď si ukážeme nějak ty chody. Oni jsou docela pěkný, jako musím říct. A teď mám 5 star coin, to je prostě nice, no. Tak, nevšimněte si zase zvuku za mnou, ano. Tak. Docela pěkný. Tak, takže. Jdeme si ukázat kroky, respektive ještě si dáme Riding Club Members Only. I když jedna z holek je, ale to je jedno. Tady vlastně z klubu Lucia Píslak. Je to docela dobrá holka. Takže. Krok. Cval. Trysk. Rychlejší trysk. Ježiši. Tak, vzepnutí. Nádherné vzepnutí. A zrychlený zpomalení, taky nádherný. Jočkej. On má tohle speciální, že jo? A pak má ještě speciální tady to. To je prostě nádhera, tyhle koně. Miluju. Miluju lidičky, prostě miluju je. Zbožňuju tyto koně. Tohle je úplně nejhezčí asi. Hop. Tak já se zkusovaně vyfotím. A ještě jednou. Ježiši. Ještě jednou. To je jedno, tak ještě jednou. Tak ještě jednou, to se nepovedlo. Teď. No to nic moc není. To je jedno, tak já si to vyfotím ještě, jak se spíná. Protože to je také nádhera. Protože, jak vlastně můžete vědět, tak, nebo doufám, že to víte. Starší hráči Star Stable to určitě ví, ty mladší, kteří se připojili do hry před třeba pár dněma, tak to úplně neví. Asi. Ale ty Lipicáni generace 2 měli speciálnost právě tohle. A teď generace 3, což je tohle, mají speciální tohle a ještě tohle. A tohle je jenom vzepnutí. Protože jsou to drezurní koně, nebo co já vím. Prostě mega hezký zvířata jsou to. Teda koně, chci říct prostě. No dobře, takže to by bylo pro dnešek všechno, já bych se s vámi chtěla rozloučit a čauky!